Už přes rok na Ukrajině pomáhají stovky českých dobrovolníků. Například v rámci projektu Fénix převáží nejen humanitární pomoc, ale také cvičí ukrajinské obránce v technikách vojenské medicíny a zároveň se sami jako medici účastní dění přímo na frontové linii. Před pár dny byl jeden z nich vážně zraněn. V jakém zdravotním stavu se český medic nachází? Proč riskují své životy na cizím území? A jak přesně pomáhají na Ukrajině? Nejen o tom budeme hovořit v dnešním Epicentru. Já jsem Pavlína Horáková. Vítejte. Ve studiu dnes vítám mluvčího projektu Fénix. Z bezpečnostních důvodů nebudeme dnes zveřejňovat ani vaše celé jméno, ani vaši tvář. Hezký den, Ondro, a děkujeme, že jste si na nás dnes udělal čas. Krásný den, Pavlíno, děkuji vám za pozvání. Hned na začátek si dovolím otázku na poměrně aktuální a citlivé téma, a tím je zdravotní stav vašeho kolegy, českého medika, který byl před několika dny vážně zraněn. Ten jeho zdravotní stav byl natolik vážný, že nebyl schopen převezu do České republiky a je tedy o něj pečováno v Kyjevě. Jak je na tom teď, jaký je jeho stav? Jeho stav bohužel je setrvale vážný. Nicméně lze říci, že to jde, jeho stav jde pozitivním směrem. V Kyjevě se o něj starají specialisti, kteří mají obrovské zkušenosti s i tímto typem poranění, vzhledem k tomu, že ta válka tam probíhá už od roku 2014. Tak lze říci, že ukrajinští doktoři jsou všeobecně hodně na vysoké úrovni, co se týká léčení komplikovaných politraumat, úrazů, které jsou způsobeny dělostřelectvem a tak dále. Ono se jedná dost o specifické poranění. A ta léčba, ta rehabilitace v mnoha ohledech je náročná. Musím říct, že ukrajinští doktoři dělají všechno, co můžou. Jo? Dá se říct, jestli ještě stále v ohrožení života? V ohrožení života, v přímém ohrožení života v tento moment není. Nicméně ten stav je vážný a bohužel je stále setrvalý v tomto momentě. My samozřejmě vnímáme to, že to jde pozitivním směrem a ty šance jsou neustále větší a větší a samozřejmě si přejeme, aby náš člen byl co nejdřív mezi námi a mohli jsme fungovat dál. Takže zatím plány na převoz do České republiky nejsou žádné konkrétní? V tento moment řešíme veškeré varianty. A jak je na tom jeho rodina? Jste v kontaktu s jeho rodinou? Jak tu situaci zvládají? Tak samozřejmě ta situace je těžká, asi docela pochopitelně. Přestože naši členové jezdí do těchto oblastí s vědomím všech rizik a jezdí tam dobrovolně s vědomím všech těchto rizik, tak samozřejmě pro rodinu tato situace, obzvláště pro mamku, prostě je naprosto těžká a nedá se na ní připravit. I my, kteří tam jezdíme už přes rok a denně se setkáváme s poraněnými, zraněnými, mrtvými, tak samozřejmě i nás to zasáhlo a musíme se k tomu nějakým způsobem postavit, respektive musím říct, že nás to obrovským způsobem motivovalo do další činnosti. Vzhledem k tomu, že tento člen byl významným členem projektu Fénix, tak samozřejmě se to projevilo i na činnosti naší organizace a my jsme museli samozřejmě na to reagovat nějakým způsobem. Zlepšit bezpečnostní opatření, zlepšit všeobecně nějakou strategii, ale je paradoxní, že i takto negativní v podstatě zkušenost, pokud to tak můžu říct, vás může posunout pozitivním směrem. Můžete prozradit nějaké okolnosti toho, jak tomu zranění vůbec došlo? My víme, že byl tedy zraněn šrapnelem, ale... Ano. On vlastně k tomu zranění došlo při činnosti zdravotníků našich. Je asi dobré říct, že naši zdravotníci část toho turnusu vždy tráví vyučováním zdravovědy vojáků nebo dobrovolníků, případně civilních pracovníků státní správy, jako jsou policisté, hasiči a podobně. Nicméně ta činnost v tom poli je pro nás důležitá nejen vlastně z důvodu té pomoci, ale z důvodu zlepšování metodiky té naší práce. Těžko můžete někoho něco učit, pokud sami nezažijete tu danou situaci. A samozřejmě, ačkoliv naši členové měli už dřívější zkušenost, ať už řekněme
bojovou medicínou nebo zdravovědou na záchranářské úrovni, tak samozřejmě tady tento konflikt a tady tato situace je naprosto unikátní, ojedinělá a nikdo z nás ji, včetně nejzkušenějších vojáků, ji nezažil. A v podstatě si ji ani nedokázalo představit, protože ta situace na té frontě je opravdu v mnoha ohledech hodně podobná situaci z první světové války v rámci té zákupové války. Hmm. Jo, takže... A když se vrátíme zpátky k té otázce, tak co se tam tedy událo? Tam dopadla nějaká... Tak, šlo vlastně o to, že náš tým zdravotníků jel jako vždy pro zraněné na frontu. Ono to vlastně funguje tak, že vy někde čekáte na nějakém místě, které je nebo mělo by být, řekněme, relativně bezpečné. Ono samozřejmě kolem v blízkosti té frontové linie není bezpečného nic. Nicméně určitě je to bezpečnější než ta frontová linie. Oni vyrazí vlastně pro toho evakuovaného a snaží se ho, respektive zraněného, a snaží se ho evakuovat do bezpečí. No a v rámci této činnosti, když jel tady tento konkrétní zdravotník zachránit tři poraněné druhy z jednotky, která byla relativně nedaleko od nich, tak bohužel došlo k zásahu dělostřelectvem a náš zdravotník byl zasažen. Ono štěstí bylo to, že tím, že vlastně byl součástí, řekněme, té zdravotnické části armády a měl samozřejmě kolem sebe i další zdravotníky, tak mu byl poskytnut relativně rychle první pomoc. A samozřejmě byl následně okamžitě evakuován do bezpečí, nebo respektive k další následné péči, což bohužel tady toto štěstí samozřejmě spousta z vojáků nemá. Jo, to si řekněme na rovinu. Takže dá se říct, že možná vyměnil svoje zranění za zranění těch, pro které jel. Je potřeba říci, že tento člen opravdu za poslední rok zachránil, ať už přímo nebo nepřímo, obrovské množství lidí. Já nejsem schopný říct, kolik jich bylo. To asi ani nelze. Nicméně víme a spočítali jsme, že jenom za poslední výjezd, kterých bylo samozřejmě víc, jich zachránil 25. On sám, samozřejmě s dalšími kolegy. Takže v tento moment samozřejmě je to rána, ale pokračujeme dál v činnosti. My určitě přejeme brzké uzdravení. Děkujeme. A můžeme se tady podívat na samotný projekt Fénix. Zajímá mě, jak vůbec vznikl a jestli si i vy sám vzpomenete, kde jste byl, co jste dělal vlastně v den, kdy prosákly informace o tom, že Putin skutečně zaútočil na Ukrajinu. Já si myslím, že 24. února 2022 nikdo z nás asi úplně nezapomene. Já nevím, jak vy, ale já a mě podobní jsme v noci nespali a sledovali jsme Twitter a řešili jsme, kdy už to začne a kam to přijde a jak to přijde, zdali to Ukrajina zvládne a tak dále. A samozřejmě nás napadal i scénář roku 1968 u nás. A já jsem na to reagoval tím způsobem, že jsem prostě potřeboval něco dělat. No a v ten moment se mi ozvali kamarádi z Prahy, kteří mi říkají, hele, jede auto na ukrajinskou hranici, budeme tam potřebovat nějakého řidiče, ty seš blázen, nevíš o někom, kdo by to jako dal s náma. Říkám, jasně, zeptám se, není problém. A říkám, a za jak dlouho výjíždí, nebo kdy tady budou? On mi říká, už vyjeli. Za 3/4 hodiny jsou v Brně. Tak já jsem se zbalil, nasedl jsem za nima do auta, v podstatě 2/3 z těch lidí, nebo v podstatě 80% z těch lidí jsem neznal. A vyrazili jsme na slovenskou hranici pomáhat. Takže 25. února my jsme byli v Uble na hraničním přechodu a měli jsme tu možnost setkávat se s dětmi zmrzlými na krajích silnic, se zoufalými ženami, které prostě
pouštěli kufry v momentě, kdy překročili hranici a vůbec jim nedošlo, že by si měli hlídat dokumenty nebo něco takového, ale prostě podstatný pro ně bylo překročit tu hranici a uniknout té hrůze, která na ně čekala. A vlastně v ten moment ani ještě netušili, jaká ta hrůza vlastně v mnoha okamžicích může být. Hmm. Jo. A jak tedy vznikla ta myšlenka vůbec nastartovat projekt Fénix? Tato myšlenka vznikla v hlavě jednoho blázna. Ta naše skupina podle mě asi je určitě složena z podobných typů, protože asi normální člověk tady toto úplně asi není schopný dělat. Minimálně na té frontové linii a určitě to není pro každého. Nicméně tady tento člověk pocházel z prostředí bezpečnostních složek v dřívější minulosti a měl za sebou určité i zkušenosti, řekněme, profesionálního charakteru. Nicméně rozhodl se, že vzhledem k tomu, že samozřejmě Česká republika nemůže pomáhat přímým zapojením vojenským a ani si to nepřejeme v tento moment, tak chtěl pomoct Ukrajincům uchránit tu svobodu a ty demokratické hodnoty, které si myslíme, že sdílíme. Nebo minimálně teď po tom roce té války jsme o tom naprosto přesvědčeni, že sdílíme. A začalo to vlastně tak, že se prostě zbalil a odjel ještě s dalšími kamarády na Ukrajinu dělat to, co umí nejlépe, a to učit zdravovědu a pomáhat zachraňovat lidi. A postupem času se na to nabalovala další lidi. Já konkrétně jsem vlastně, nebo asi všichni z nás jsme hledali formu, jakým způsobem se zapojit do té pomoci, aby to bylo efektivní. A aby ta naše pomoc měla dopad nějakým způsobem. Těch skupin na začátku před rokem, které se snažily pomáhat, bylo nespočet. Já myslím, že každý z našeho okolí znal minimálně jednoho, dva známé, kteří prostě něco dělali nějakým způsobem. Nicméně je naprosto pochopitelné, že po měsíci, po dvou, po třech, co tady tyto lidi, kteří měli svoje rodiny, svoje práce, svoje problémy, tak že prostě ta energie nebo to momentum už se nějakým způsobem vyčerpalo. A tím pádem spoustu z těchto lidí se potom mělo tendence začít sdružovat do nějakých, řekněme, větších skupin. Což potom vzniklo třeba ke vzniku Koridor UA, což je vyloženě stejně jako my, grassroots organizace vznikla ze spodu. A myslím si, že jejich například pomoc je skvělá, efektivní, dělají obrovský kus práce. A v momentě, kdyby tam nebyli občanští aktivisté nebo podobní blázni jako my, tak se to prostě nestane. A s Fénixem je to stejný. Akorát my opravdu vidíme náš účel v záchraně životů skrze pomoc zdravovědy a skrze tu humanitární činnost, kterou my děláme tam, kam se dostaneme. Můžete prozradit, jak velký je váš tým? Náš tým je velice obsáhlý. Záleží na tom, jestli se budeme bavit o nějaké úzké skupince, řekněme nějakému užšímu, ono to není vedení, ale prostě organizační skupině, která má přibližně 5-6 lidí. Potom je tam nějaká širší skupina, která samozřejmě potom už řeší konkrétní úkoly a konkrétní problémy organizace. Těch může být, ono se to mění, ale dejme tomu 15 až 20. A pak máme samozřejmě velice široký tým našich podporovatelů, kamarádů, kteří nám pomáhají spravovat auta, mechaniků, kteří nám půjčí na chvilku svoji dílnu, jazykovědkyň, kteří prostě nám pomáhají překládat a tak dále a tak dále. Takže se dá říct, že se v tenhle ten moment už opravdu můžeme bavit určitě kolem stovky lidí, možná i víc. V momentě, kdy do toho budu ještě počítat zdravotníky, kteří s námi výjíždějí, tak ten počet bude ještě větší. Podle vašich materiálů bylo hlavní vizí projektu především tady snaha pomoci ukrajinským obráncům s nedostatkem výcvikových kapacit. Jak se ta pomoc vyvíjela tady během té války, od začátku té války a kdy, respektive kde a jak v té současné době vlastně pomáháte?
My jsme začali, nebo respektive já jsem ještě nebyl úplně vevnitř té organizace, spíš jsem tak nějak přicmrndával zvenku a snažil jsem se pomáhat nějakým způsobem, než mi byla poskytnuta platforma této pomoci, nebo k této pomoci. Na začátku to bylo tak, že vlastně naši členové skontaktovali své známé, v podstatě všechno je to vlastně o známostech, o kontaktech. Je to o tom, že tam přijedete, seznámíte se, ukážete, co umíte a v ten moment lidi nebo ukrajinské úřady, potenciálně starostové obcí si nás začali žádat. Mm-hmm. Jo, takže vlastně začalo to nějakými, řekněme, menšími školeními policistů a hasičů ve Lvově. Pokračovalo to velkými cvičeními v oblasti Rivného. To už vlastně v ten moment docházelo k osvobozování kyjevské oblasti. No a my jsme se postupem času přesouvali čím dál tím blíž vlastně k té východní a jižní frontě. Takže lze říci, že opravdu snad kromě jeho západní Ukrajiny, tak jsme působili ve všech oblastech a vždycky se snažíme působit tam, kde je ten největší tlak, jo? Kde vlastně i chybí ukrajinští medici a tak dále a tak dále, kde prostě naše činnost může mít reálný dopad. To znamená, že před 4 měsíci, před 5 měsíci jsme působili v oblasti Chersonské před osvobozením, vlastně působilo se v Mykolajivu a tak dále. V současné době, v posledních přibližně 4 měsících, je naše činnost převážně na východě, a to konkrétně v oblasti Donbasu. Mm-hmm. Nejen samozřejmě Bachmut přímo, ale i jiné, řekněme, hodně horké oblasti, které jsou tady v této oblasti. Jaký je ten nejpalčivější problém v současnosti, na který narazíte při těch vašich školeních, který odkrýváte při těch školeních, co je potřeba je vlastně naučit a co je vůbec reálné je za těch pár hodin naučit? Podívejte se, není reálné opravdu naučit kompletní zdravovědu člověka během 12-hodinového kurzu. Ono samozřejmě vždycky záleží na tom, jakou skupinu dostanete, jakým způsobem, jestli už mají za sebou nějakou zkušenost, jestli mají za sebou nějaké zdravotnické vzdělání a tak dále. Nicméně ta bojová medicína, respektive TCC, Tactical Casualty Combat Care, je vlastně složená z několika relativně jednoduchých, a oni musí být jednoduché, a hlavně rychlých řešení na problém, který se vám v tenhle moment stane. Je zaměřený na to, abyste pomohla sobě anebo svému kamarádovi. Tam jde čistě jenom o to, aby vy jste mu pomohla na tu chvilku, než ten člověk bude přesunutý, než bude evakuovaný k další pomoci. Nicméně ta pomoc se k němu může dostat za 4 hodiny nebo za 20 minut, ale klidně to může trvat 2 dny. V ten moment je obrovsky důležité, za jak dlouho a jak správně byl nasazený turniket. Já jsem vám je přišel ukázat. Tady toto je vlastně klasický turniket. Je to... Tady zaškrcovadlo, je to zaškrcovadlo, tak? Je to, ano, je to vrátkové zaškrcovadlo. Funguje to tím způsobem, že vlastně voják má toto zaškrcovadlo někde na sobě a my jsme jej schopni vlastně zkrátit ten čas toho použití a hlavně správného použití toho zaškrcovadla. Což je přesně ta věc, kterou my třeba jsme schopni naučit ty vojáky za těch 12 hodin. Oni v momentě, kdy k nám přijdou, tak mnohdy neznají ani tuto věc. Vůbec neví, jsou možná naučeni z nějaké sovětské éry, klasický zaškrcovadel, co máme v autě. Nicméně ty zaškrcovadla opravdu nejsou funkční na to, aby v nich člověk vydržel dlouhou dobu a nedošlo k nějakému většímu zranění. Takže my je naučíme například nasadit tady tento turniket a naučíme to za 20 sekund. Ho zaškrtit. Ano. Aby správně nasadili tady ten turniket. V momentě, kdy ho nasadíte za 20 sekund, tak výrazně zvyšujete šanci na přežití toho daného pacienta nebo zraněného. V momentě, kdy to nasadíte za 40 sekund, tak to masivní krvácení může být natolik závažné, že už jenom tady v této době vám ten člověk vykrvácí, a nebo mu snížíte přesně tady tu dobu, po kterou on může být evakuovaný nebo něco podobného, protože pak dochází k podchlazení a tak dále. Takže abych se vrátil k otázce,
My se snažíme naučit opravdu velice jednoduché úkony, které by třeba v mých očích měl znát asi každý, v případě, že se dostane do autonehody. Takže naučíme, jakým způsobem si mají zaškrtit ránu, jakým způsobem mají zajistit průchodnost dýchacích cest a případně nějakým základním způsobem zabandážovat krvácení, pokud se týká oblasti trupu, protože trup vlastně nejde zaškrtit nějakým způsobem. Jo? To je v podstatě všechno. V momentě, kdy samozřejmě je tam požadavek nějaký větší, tak my jsme schopni jim poskytovat i tento výcvik. Nicméně opravdu se dostáváme k lidem, kteří byli mobilizovaní nebo byli dobrovolníci a v životě nedrželi zbraň, v životě nedrželi turniket a my je vlastně učíme ten základ. Jo? Takže bez toho našeho školení dá se říct, že ta jejich šance na to přežití není nějaká úplně velká. S tím naším se jim výrazně zvyšuje v momentě zranění. A jsou mezi těmi školenými například i ženy? Rozhodně. Já jsem byl tady tímto překvapen velice milé, musím říct, že opravdu ukrajinskou armádu tvoří ze 20% ženy. Přičemž, já teďko nechci kecat, ale myslím si, že je to něco kolem 60 tisíc v rámci pravidelné armády. Přičemž z těch 60 tisíc, konkrétně třeba na té východní frontě, je jich přímo v těch okopech 5 tisíc. To znamená, že a to nejen na pozici zdravotníka, zdravotničky, ale i vlastně řadových vojáků, operátorek dronů a tak dále. I v našem týmu jsou ženy a my jsme na to náležitě pyšní. Občas nám někdo napíše, kluci, díky za vás a tak dále a tak dále. My s hrdostí říkáme, my nejsme chlapecký klub. Musím říct, že mnohdy mají naše ženy, anebo ty ženy ukrajinské, mnohem větší odvahu anebo chladnou hlavu v některých situacích. Jo, takže konkrétně několik z našich žen, troufám si říct, že má daleko větší koule než kdejaký chlap. Vy, jak jsme už zmiňovali, pomáháte na Ukrajině opravdu přes rok. Vzpomenete si, nebo dokázal byste nám říct, co bylo možná pro vás tím nejtěžším momentem, který jste prožíval? Celá ta situace je těžká samozřejmě. Těžké situace jsou návraty do vlasti a tak dále. Těžké situace jsou, když vy vidíte, jakým způsobem to tam probíhá a pak slyšíte něco o žoldácích a podobných věcech. Nicméně, opravdu, pokud se mám bavit o zážitcích v Ukrajině, vždycky nejtěžší situace nejsou s mrtvými. Nejsou se zraněnými v konečném důsledku. Já mám největší problém vždycky s těmi přeživšími, s těmi pozůstalými. My jsme byli v Kyjevě, já nevím, to je někdy na začátku prosince nebo v průběhu prosince. Byli jsme se projít tam kolem chrámu svatého Mikuláše, kde je vlastně ta zeď, na kterou se lepí podobizny padlých obránců. A já jsem si vždycky myslel, že to tam vylepuje úřad, jo, nějaký státní, prostě radnice, něco takového. A že to tam dávají prostě v rámci svým způsobem možná i propagandy nebo něčeho podobného. Ale my jsme se tam procházeli, zrovna jsme tam pili nějakou kávu a zažili jsme tam situaci, kdy vlastně přišla evidentně velice mladá maminka, ještě prostě s malou dcerkou, a velice emotivním způsobem vlastně lepila fotku tady na tu zeď za zvuku písně z nedalekého chrámu, kde zpívali mniši jakoby ta opravdovost té bolesti, kterou tam máte. A nejen samozřejmě, bylo jasné, že ona neplače kvůli tomu, že její muž šel bojovat. Ona plakala kvůli tomu, že o něj přišla a zároveň tam bylo vidět ta hrdost toho, že se prostě postavil. Že zůstal stát a bohužel za to zaplatil, protože ta cena tam holt je vysoká,
Ale tento moment byl velice silný. No. Potom ještě bych tomu doplnil, my jsme pak ještě pokračovali vlastně do toho chrámu svatého Michala a oni vlastně většinou, když nalepí ty fotky, tak potom jdou za místním knězem a nějakým způsobem tam probíhá nějaká, řekněme, asi terapie nebo nějaká práce s nimi a duchovní podpora a tak dále. A je prostě nervidrásející, když jste prostě v tom chrámu, kde se všude blíští zlato a je to osvícené jenom svíčkami a vy tam zapalujete svíčku za zapadlé kamarády nebo za zraněné kamarády a vedle toho tam prostě je v koutě tady tato žena s knězem a mlčí. Naopak se tady zeptám, jestli se vzpomenete na nějakou situaci, která vám v této komplikované době udělala naopak radost. Tato otázka, děkuji za ní, tato otázka je na ní odpovědě velice komplikované, protože těžko říct, zdali v rámci Ukrajiny můžete vůbec něco říct, že vám jakoby udělá radost. Ta situace je prostě strašná, ale samozřejmě v těch strašných okamžicích potom zaznívají neuvěřitelné příběhy lidské solidarity a toho, víte co, já v momentě, kdy vás obejme první dítě po tom, co mu dáte tady blbou čokoládu a víte, že to je prostě blbost a vykouzlíte mu úsměv na tváři, anebo když prostě mám a oni jako ukrajinský národ, nebo minimálně, když my jsme tam a samozřejmě i u nás tady, tak je tam jako kdyby obrovská vděčnost. A opravdu jako obrovská vděčnost. Takže takový ty okamžiky, chvilky, kdy prostě za vámi přiběhne tamhle babuška, rozpláče se, obejme vás, řekne vám, že děkuje za to, že jste. A tam prostě není potřeba nic víc. Vy jste skromní, já jsem se chtěla zeptat i na jeden konkrétní příklad, tak jeden konkrétní příběh, kde jste se vy osobně angažoval a to byla pomoc v přesunu tehdy 14-letého ukrajinského sirotka Maxima Kravčuka. Ten je fotbalový brankář, který našel své útočiště v pražské Slavii. A mě by zajímalo, zda byste mohl našim divákům přiblížit, jak vůbec k tomu došlo, jak se mu daří a jaký je ten jeho příběh. To bylo velice zvláštní tady toto, protože my standardně vzhledem k naší činnosti se nesnažíme pomáhat konkrétnímu jednotlivci. Je hrozně těžké vybrat z toho konkrétního jednotlivce, obhájit si, že zrovna on má dostat tu možnost, tu příležitost a úplně stejný hoch vedle něj tu příležitost nedostane. Takže my se snažíme tady v tomto spíš to dělat víc jako plošněji. Nicméně toto byla situace, kdy jsme pomáhali jsme naší sesterské organizaci Team for Ukraine s distribucí nebo respektive se zařizováním Vánoc pro sirotky po padlých ukrajinských vojácích. Takže 25. prosince jsme dělali v jednom ukrajinském městě tady tuto událost a my jsme tam jeli s tím, že tam bude, dejme tomu, nebo jeli. Původně jsme si mysleli, že tam bude nějakých třeba 30 dětí a v reálu jich nakonec bylo skoro 500. Kolegové zvládli všechno perfektně, jako velký dík za to. A vlastně v rámci těch Vánoc, tak jsme se tam samozřejmě setkali s velkým množstvím dětí a bylo to velice emotivní. Tam se stávaly situace, kdy za mnou přišel malý pětiletý chlapec, objal mě beze slova a nepustil. Museli za ním přijít dva postarší pánové, kteří ho odvedli potom, samozřejmě nějak jemně. No a já jsem se pak dozvěděl, že ten chlapec přišel 14 dní předtím o oba dva svoje rodiče. Nemá nikoho a tady tito pánové se o něj teďkon starají. Jo, něco na způsob pěstounské péče. Jo, ale bylo vidět, jak je pro ně toto setkání jako podstatný a ta podpora, kterou my tam dovážíme a vlastně přivážíme z té České republiky, tak jak je důležitá pro to místní obyvatelstvo i na tom západě, i v tom středu, který je teď relativně klidnější. Maxim
vlastně v průběhu tady tohle z toho dne, tak za mnou několikrát přišel a vždycky si tam se mnou vykládal o fotbale a já se musím přiznat, že jsem byl plný všech těch jednotlivých dětí a jednotlivých událostí, co se tam prostě odehrávaly. Takže jsem mu vlastně, ne že bych mu nevěnoval pozornost, ale přeci jenom, jak říkám, je to, že se potřebujete věnovat všem a nejenom jednomu konkrétnímu člověku. Nicméně musím se přiznat, že mě něčím zaujal, ani už nevím vlastně čím. A furt to bylo o tom, že chce hrát fotbal. Chce hrát fotbal, od někoho tam dostal, musím se přiznat, že ne ode mě, ale, ale od některého z mých kolegů dostal šálu Slávie a balón a byl z toho úplně, ale úplně hotový, protože Slávii fandil, český fotbal znal. Já nejsem až takový fotbalový fanda, já jsem spíš do bojových sportů a podobných jiných věcí. A takže jsem, ale nebudete mu kazit jako iluze, že jo? Tak jsem si s ním nějakým způsobem vykládal a řekl jsem mu, že se pokusím mu pomoct, dostat ho sem do České republiky, ale upřímně řečeno vlastně netušil jsem, že to dojde až do tady tohohle. My jsme potom cestovali ještě dál po Ukrajině a plnili jsme nějaké další humanitární činnosti a úkoly, co jsme tam měli. Takže já se musím přiznat, že jsem ho vlastně úplně vypustil z hlavy, že se něco takového stalo. Nicméně, když jsem přijel do České republiky, tak mi Maxim napsal a od té doby mi psal každý den. Mm-hmm. A já jsem říkal, OK, tady ten kluk to fakt chce, pojďme s tím prostě zkusit něco udělat. Takže jsem napsal svému kamarádovi Adamu Nenadálovi, což je zástupce šéfredaktora deníku Sport, který prostě říkal, jasně, hele, pojďme to zkusit. Vyhodili jsme nějakou výzvu na Twitteru a očekávali jsme, že se nám ozvou, já nevím, tamhle z Horní Dolní, bez urážky, z Horní Dolní nějaký fotbalový malý klub, který si ho prostě veme pod sebe, veme si ho tam nějaká teta, Maxim bude v bezpečí, všichni budou spokojeni, super. No ale opravdu jsme nečekali jakoby tu reakci, která přišla, protože přišlo neuvěřitelné množství nabídek z různých klubů. Nechci teď jmenovat, protože nechci na někoho zapomenout, nechci urazit, vy víte všichni, o koho jde a děkuji vám tímto velice moc. A mezi jinými najednou zavolal Jaroslav Tvrdík. Přímo pan Jaroslav Tvrdík ze Slávie. A můžeme mít politické názory nebo názory, jaký chceme. My ostatně v rámci Fénixu jsme za obrovskou pluralitu názorů. U nás jsou jak levičáci, tak pravičáci, tak centristi. A tak to chceme, tak je to v pořádku, tak to v rámci demokracie má být. Když se ozval pan Tvrdík, tak mě vůbec nezajímá, jaký na něj někdo má názor nebo nemá názor. Pro mě je podstatné to, že chce pomoci tomu mladému klukovi. A musím říct, že mě přístup pana Tvrdíka naprosto překvapil a dostal. Nabídl se vlastně, že se stane jeho opatrovníkem, což je pro mě dost jako nepředstavitelná záležitost, že bych měl něco takového udělat pro ukrajinské dítě a s veškerou zodpovědností a tak dále. A za mě je prostě ten člověk machr, že prostě do toho šel. A zbytek už šel tak nějak sám. No. Kontaktovali jsme babičku, jelo se pro něj a tak dále a tak dále. A Maxim je v tenhle ten moment na Slávii. Jsme v podstatě docela často v kontaktu, je tam šťastný. Podporuje vlastně zpětně svoje sourozence, kteří zůstali na Ukrajině. A co je tam nejpodstatnější, on nebere tady tuto možnost jako něco, co dostal zadarmo a teď on si může tam flákat šunky, ale naopak, a to je potřeba říct pro tu mentalitu celkovou vlastně, nebo to nastavení v rámci toho ukrajinského konfliktu, on k nám šel s tím, že zastupuje všechny ukrajinské děti. Že na tom, jak on teďkon tady bude fungovat, na tom, jak on teďkon bude úspěšný nebo neúspěšný, tak pomůže ostatním dětem. Což je neuvěřitelné, že v podstatě 14-letý, teď už 15-letý kluk
je, nebo je donucený vůbec uvažovat tímto způsobem. Vy každý den, kdy pomáháte na Ukrajině, řekněme to na rovinu na cizím území, riskujete své vlastní životy. A zajímá mě, jakou roli v tom všem hrají rodiny, těch dobrovolníků, vaše rodiny. Podporují vás, ví o tom, že riskujete život? Samozřejmě pro naše rodiny je to maximálně komplikované tady toto. Ono, můžeme si nakrásno říkat, že to pro ně není problém, ale samozřejmě asi každý rodič si dokáže představit, že to není úplně příjemné mít svého potomka v takovéto situaci. Nicméně musím říct, že máme obrovskou podporu. Už jenom to, že já jsem si mohl dovolit odjet 24. prosince v podstatě od štědrovečerního stolu a nikdo mi neřekl ani půl slova, všichni mi řekli jeď a děkujeme ti za to. Nicméně pak se tam stávají takové věci, že třeba moje partnerka, když jsem byl na jednom výjezdě, zrovna jsme řešili nebo dokumentovali jsme pozůstatky hromadných hrobů v Buči, tak já, když nejsem na frontových liniích, když nejsem tady v této východní oblasti nějaké, tak mám zapnuté neustále lokaci, aby ona věděla, kde jsem, aby ona měla přehled tady o tomto. No a tak se jednoho dne ráno vzbudí a ona mimochodem neví, jako, jaký já mám konkrétně plán, já ji to ani nemůžu sdělovat. A tak se tady jednoho dne ráno vzbudí, podívá se na mapu, kde jsem a objeví, že jsem na místě hromadných hrobů v Buči a že se nehýbu. A nehýbal jsem se další hodinu, protože tam samozřejmě špatný signál a tak. Já už jsem byl dávno někde jinde, ale ona byla přesvědčená o tom, že prostě ležím v hromadném hrobě v Buči, že se tam prostě něco stalo a tak dále. Já jsem jim volal za 2 hodiny, protože prostě mi přišly šílené zprávy a ty ses úplně zbláznil a tak dále a tak dále. Načiž jsme to nějakým způsobem zamluvili a přijeli jsme zpátky ještě s kolegyní a moje skvělá podporující úžasná žena jí říkala tady o této věci a moje výborná kolegyně geofyzička mimochodem tak jí říkala, ale neboj, to kdyby ho házeli do té jámy, tak už u sebe ten telefon dávno nemá. To jsme našli humor v závěru našeho rozhovoru ve velmi těžkém tématu. Nicméně zajímá mě ještě jedna věc. Hovořil jste o tom, že se víceméně teď pohybujete na východě, v Donbase. Jak se mění ta psychika ukrajinských bojovníků? Protože slýcháme, že jsou velmi oddaní, zvládají ten boj, ale vnímáte to i tak nadále, že je tam pořád ta odbojnost, převládá to? A nebo už cítíte možná nějaké vyčerpání, únavu? Tak samozřejmě únava, samozřejmě po roce konfliktu je znát na všech, na nás, na kompletně na všech. Nicméně tam je naprosto jasné a zřetelné, že to odhodlání po tom všem, co se stalo po Buči, po Hostomelu, po Irpini, já můžu pokračovat velice dlouho, tak ukrajinský národ a ukrajinští obránci se prostě nevzdají. Tam oni jsou si vědomi těch obrovských ztrát, které mají, oni jsou si vědomi toho obrovského strádání, který tam je, ale můžu vám říct jednu věc, jsem bytostně přesvědčený o tom, že ukrajinští obránci se nevzdají a s každým dalším dnem jsou odhodlanější a odhodlanější do konce. Jo, a tento názor je vlastně v celé té společnosti. Jo, totálně. Poslední otázka. Vy jste začínali tak, že jste si ten projekt financovali sami, teď už dostáváte podporu i od jiných lidí. Co teď nejvíce potřebujete a co vás čeká v nejbližší době? Nás tento moment čeká, nebo v tento moment probíhá osamostatňování se projektu Fénix, protože vlastně od začátku jsme spíš spoléhali na to, že nám různé organizace neziskové dávali svůj prostor, nebo respektive pomáhali nám realizovat naši činnost. My jim za to obrovským způsobem děkujeme a jsme za to samozřejmě vděční, že nám pomohli vyrůst. Nicméně v tenhle ten moment je Fénix opravdu už natolik velký a natolik hoří,
že my musíme roztáhnout křídla a letět dále sami. Mm-hmm. A myslíme si, že je to tak dobře, protože máme teď možnost ještě zvětšit vlastně naši aktivitu. Co se týká vlastně financování, tak ano. První půlku války jsme financovali činnost vlastními zdroji. Někteří z nás kvůli tomu přišli o firmy. Regulérně prostě někteří z nás si opravdu vzali obrovské půjčky, aby vůbec jsme mohli dělat tady tuto činnost dál. A ku příkladu já teďkon v tento moment, tak můžu na té Ukrajině fungovat jenom díky tomu, že mě podporuje moje přítelkyně. Mm-hmm. A jsem jí za to obrovským způsobem vděčný a ona ví, že tohle je zase ta její forma pomoci. A samozřejmě pracujeme na tom, aby to bylo trošku jinak. Nicméně v tento moment je dobré zmínit, že každý náš výjezd nás stojí přibližně 800 tisíc až milion. Těch výjezdů do současné doby jsme měli 9. Mm-hmm. A vlastně na veřejnost, vzhledem ke svým aktivitám, jsme vyšli až někdy na podzim. Objevila se obrovská vlna solidarity mezi českými a i zahraničními lidmi. A děkujeme vám za to, protože opravdu bez toho, aniž by nás teď podporovali tyto lidé, tak nejsme schopni vykonávat tuto činnost. Rozhodně nejsme. Hmm. Tolik mluvčí projektu Fénix. Ondřej, já vám děkuji, že jste na nás dnes udělal čas a přejeme mnoho sil a mnoho štěstí. Děkuji. A to už je z dnešního Epicentra vše. Já jenom připomenu, že záznam tohoto dílu společně s těmi ostatními naleznete jako vždy na blesk.cz. Já se s vámi pro dnešek loučím a těšíme se opět zítra. Na viděnou.